všichni. Už je to nějaká doba, co jsme se viděli naposledy, ale já jsem se dneska probudila a říkala jsem si, že bych po dlouhé době zase mohla natočit nějaký video, takový klasický jakoby z mýho života, takže natočím dneska What I Eat in a Day, protože v poslední době v mé stravě došlo k malým změnám. Není to nic hroznýho, ale všechno se dozvíte, protože plánuju natočit takový povídací video o tom, o mé fitness cestě. Jednoduše od pala přes IFIM až po to, kde jsem teď, takže o tom si všem pokecáme ve videu, který plánuju natočit. A tak jsem si říkala, že bych vám mohla jenom rychle ukázat, jak momentálně jím, jak teďka vypadá můj den, protože došlo k pár změnám. A začneme asi hnedka u snídaně. Já jsem před chvilkou vstala, dneska mám rest day, takže dneska nebudu dělat vůbec nic, protože mě bolí celé tělo. Teďka jsem před chvilkou vstala, nachystala jsem se chvilku do práce, udělala jsem si snídaní, takže se přesuneme ke snídacímu stolu. Ukážu vám, co jsem si připravila na snídani a vydáme se do práce. Tady mám snídaní, mám dvě vajíčka s korpým semínkem, mraženou zeleninu s kurkumou, avokádo a takový malý salátek s koriandrem, řetkvičkou. Takže jdem se do toho pustit, protože Lucie má ráda jídlo. Takhle nějak moje snídaně vypadají v dny, kdy netrénuju, protože vlastně tato snídaně obsahuje málo sacharidů a jakož jdu trénovat, tak sacharidy teďka momentálně úplně nepotřebuju, protože jenom dojdu do práce a tam budu sedět na zadku několik hodin. Takže je víceméně moje snídaně založena na tucích, mám tam avokádo, žloutky a tak dál, protože to mě na díl zasytí a nebudu muset po hodině v práci řešit to, že mám hlad. Takže proto moje snídaně vypadá takhle, nemá sacharidy. Není to, že bych se dala zpátky na paleo, ani že bych jela nějaký whole 30 nebo něco takového. Jenom prostě mi takhle dne tréninkový dne vyhovuje. Rozumíte? Mám žlutý prsty, protože mám ráda kurkumu a prostě vždycky z ní mám žlutý prsty. Celý den. Možná už je to zbyde do konce života. Jsem se normálně naučila mít ráda tekutější žloutky. Je to docela hustý. A koriandr. Napište do komentářů, jestli jste tým koriandr nebo ne, protože mně přijde, že se lidi rozdělují na dvě skupiny a to jsou buď lidi, co koriandr milujou, anebo ho naprosto nesnáší. Takže napište do komentářů, do jakého týmu se řadíte vy, protože já jsem jednoznačně v týmu koriandr fans. Jinak si ještě každý ráno dávám vodu s jednou lžičkou Super Green, což je prostě takový mix chlorely a ječmene a plno věcí dobrých, zelených a není to chuťově vůbec dobrý, ale to nevadí. A do toho si ještě dávám jednu lžíci jablečného octa, promíchám to a exnu to. Pořádně mi to vždycky hezky kopne, krásné ráno, ne, ale mě to hrozně pomáhá na trávení a celkově prostě po ránu je to takový můj panák, který mě prostě nakopne a cítím to zdravý z něj. A víceméně jsem ready jít do práce. A tam mě čeká plno dobrot, protože jsme včera natáčeli recepty vánoční nepečené cukroví a musím říct, že se nám mega povedly, takže to vám všechno ještě dneska ukážu. Já jsem fakt špatný youtuber, přepravdu se zapomínám. Ještě každý ráno teplá voda s citrónem. Outfit of the day. Dneska mám taky větší náušnice, což mě není úplně zvykem, ale našlo se mi ve své sbírce věcí a líbí se mi, tak jsem si je vzala. Černý svetr, černé koženkové kalhoty a neustále otravující telefon. Dneska s Míšou usladili auto. Se vším všudy, protože já mám na sobě ten stejný svetr. Ale to nevadí. Máme dneska pracovní outfit, to jsme měli mít na to natáčení. Tada. A takový dobroty jsme prosím včera dělali. Peanut butter cups a salted caramel cheesecake. Všechno je to nepečený a z oříšku a dobrých věcí. A právě a s oříškou a dobrých věcí a pak kokosové kuličky obalené v čokoládě s marcipanovou příchutí, které jsou úplně mňam. Ale nejvíce nám povedlo tohle, to je prostě úplně hustý. Z kešu ořechu, tady je taková cheesecakeová vrstva, ve které je cuket, ale vůbec to nepoznáte a na tom salted karamel. Thank you.
Takže mám tady misku štěstí. Proteinovou čokoládu rozpuštěnou hořkou a na tom zbytky těsta ze včerejšího natáčení. Udělali jsme si takový košíček štěstí. Ta-da-da. Tak já už učím z práce pryč. Dneska to byl kratší den, jdu ještě za světla, což je co říct teďka v zimě. A jak jste viděli, tak jsme dneska byli na obědě s holkama na Bombonambo, takže láska. Oběd skvělej, potom po obědě jsem ještě měla nějaký z toho cukroví, takže nějaký ty kešu košíčky, nějaký pár kokosových kuliček, takže nějaký takový dobroty, takže tuků dneska byla dost. Doma si asi udělám jenom protein, protože to bílkovin jsem ještě dneska moc neměla, což tak nějak intuitivně vím z toho, že jsem měla akorát dvě vajíčka a potom nějakou čokoládu s protřídaným proteinem, což je víceméně málo. A potom bombonambo, ve kterým je pár kousků hovězího, takže to taky není žádná sláva. A večer se potom chystáme na vánoční trhy, tak se společně aspoň podíváme na to, jak to máme v tom Brně hezky ozdobený. A potom večer si plánuju udělat nějakou dobrotu. Světlo. Moje vlasy jsou mes, ale to vůbec nevadí. My jsme dorazili domů, já jsem si byla nakoupila něco na svůj super večerní, nebo super mísu plnou dobrot, nebo tak to nazvat. Na večer si asi udělám salát s nějakou pečenou ružičkou, kapustou, červenou řepou, kuřecím masem, protože bílkovin dneska bylo míň. Já jsem ještě vlastně na těch trhách, měla jsem jedno jabko a pak jedno bezkofeinový amerikáno s kokosovým mlíkem, takže to mě trochu zasytilo a teďka se budu dát večeři a pak padnout s čajem k televizi a ne tak live. Večeřička je v bříšku. Ještě jsem si dala chladit do ledničky ten masmus desert, jak jste viděli, což je víceméně kasein, který jím na noc. Já ještě si na něj vždycky dám nějaký sušený ovoce a oříšky, protože sušený ovoce a oříšky je prostě láska. A víceméně půjdu spát. Takže já bych vám tím ráda poděkovala za zhlédnutí tohoto videa. A napište mi do komentářů určitě, zda máte zájem o to, abych natočila tu svoji fitness cestu. Prostě jen takový mluvení, bude to asi dlouhý, protože přece jenom jsem si už něčím málem prošla. Takže takový mluvení, jenom jak to bylo, když jsem začala s palem, jak jsem se dostala k IFIM a jak jsem se dostala až k tomu, kde jsem teďka, což je prostě takový intuitivní stravování, který je prostě založený na nějakým clean eating a takovým tomu pravidlu 80-20 a tak dál. A prostě jak se dostat z toho moc velkého řešení až do té fáze, kde jsem teď, což je takový prostě, nevím, prostě přirozený vězení. Nebo jak to říct. Takže mi napište do komentářů, jestli byste měli zájem o takový video. A ještě jednou vám poděkuji za zhlídnutí. Pokud se vám tohle video líbilo, tak budu ráda, když mi dáte palec nahoru. Jak jste v tomhletom videu mohli vidět, tak jsem neměla žádnou váhu ani nic takového, ale zároveň jsem, myslím, jedla dost zdravě. Měla jsem hodně tuků dneska, což mě prostě začalo v poslední době docela vyhovovat, protože mi to sedí na další dobu, takže hlavně v té práci, protože jsme tam uzobávali nějaký to cukrový ze včera, který bylo víceméně z oříšku a z hořké čokolády, takže fats forever. A tak nějak mě to takhle sedí prostě. Ale my si o tom intuitivním stravování a všem ještě určitě spolu povíme hnedka v příštím videu. Já se na vás budu těšit příště. Tak smějte hezky a vidíme se snad brzy. Protože Lucie zkusí být zodpovědná a zkusí to opravdu natočit dřív než za 2 měsíce. Pokusím se. Tak se mějte. Čau.